jsem určený na to, že nabíhám na standardky na zadní tyč. Vyšlo to tak, že jsme ty standardky první poločas kopali velmi dobře, už mělo tam několik šancí, kdy Luďa Pernice to mohl prodloužit na tu zadní a teďka to vyšlo, že se to vlastně odrazilo to z Gulmana Heči, který to tak vyrazil před sebe a naštěstí jsem na té zadní tyče byl a doklep jsem to do té brány a dal gol na 1-1. Takže se dá říct, že to byl nacvičený signál? Signál to nebyl, spíš jsem tam intuitivně jako útečník šel a dobíhal a věřil tomu, že to Gulmanovi může vypadnout. Teď mám se hodnocení druhého poločasu, jste tam, mně přišlo trošku polevili, první poločas jste zakončili ve větším tlaku, tak čím myslíš, že to mohlo být? Tak určitě jsme měli první poločas ten tlak vyšší než ten druhý. Druhý poločas se mně osobně zdálo, že byl hodně přerušovaný, bylo tam spoustu faulů, ke konci Slovácko se dostalo do nějakého určitě držení míče víc, než jsme měli my. Bylo to zapříčinění, že my jsme nehráli po zemi, spíš jsme dávali dlouhé nakopané balony, ty jsme druhý odražený balony jsme neměli, bohužel jsme propadávali veprostřed a Slovácko mělo převahu, ale myslím, že pro nás bod dobrý a myslím, že i zasloužený na tom zápase. Poslední otázka, jak moc ovlivňuje zápas ten rychlý gol svobody? Tak to byla myslím, že hloupost a my jsme jim vlastně darovali gól úplně zbytečně a asi to byla nějaká počáteční nekoncentrovanost naše na začátku zápasu a kdyby jsme tenhle ten gól zbytečný ve druhé minutě nedostali, tak si myslím, že jsme tady mohli vyhrát.